Děkuji, děkuji mnohokrát. Rád bych především poděkoval panu senátoru Marku Hirscherovi a ostatním spolupořadatelům, že tuto akci inscenovali. Myslím, že to je jedna z nejdůležitějších tematik, kterým bychom se měli zaobírat. A tak jsem se rozhodl, že udělám několik koncepčních poznámek na začátku, abychom si dali tak nějak věci do kontextu. A potom bych vám rád sdělil výsledky jedné studie, kterou jsme dělali dohromady s Evropskou investiční bankou a dalšími organizacemi. Ty koncepční poznámky, já myslím, jdou zpátky k tomu, když jsme nahradili centrální plánování a tržním systémem. A ten tržní systém, který, jak už bylo zmíněno, by měl fungovat perfektně jako neviditelná ruka trhu, vlastně je optimální pouze pak, když je konkurenční. Takže jestliže existuje velká konkurence, tak ten tržní systém v mnoha ohledech má opravdu žádoucí výsledky. Jakmile však není konkurenční, jakmile nastupuje situace, kdy firmy mají monopolní sílu, a neznamená to pouze, že jenom jedna firma existuje jako monopol, ale jakmile uskupení firem má sílu v tom smyslu, že opravdu může určovat nebo ovlivňovat ceny, tak ten tržní systém, jak v teorii, tak v praxi, prostě nefunguje perfektně a má velmi negativní a může mít velice silně negativní dopady na životní úroveň lidí, fungování ekonomik, ekonomický růst a tak dále. Takže v tom smyslu, jako ta otázka, do jaké míry ten systém je konkurenční nebo není, je úplně zásadní. A když se podíváme na dlouhodobě fungující tržní ekonomiky, které jsou založené na demokratickém principu, teda že se snaží, aby co nejvíce zvýšili životní úroveň, blahobyt, celkový blahobyt obyvatel, tak dávají obrovský důraz na regulaci trhu v tom smyslu, že chápou, že ten trh sám o sobě nemusí udržovat tu konkurenční sílu, která je potřeba, aby výsledky byly optimální pro lidi. Protože jak funguje dobře konkurenční trh? Funguje tak, že se firmy snaží maximalizovat svůj zisk, ale nakonec v tom tvrdě konkurenčním prostředí je ten zisk minimální. Takže ačkoliv se snaží a jsou velmi usilovní a inovují a dělají všechno, co můžou, tak jenom ty nejschopnější zůstávají, ale všechen benefit jde v nižších cenách a vyšší kvalitě spotřebitelům, to znamená občanům. Jakmile to konkurenční prostředí neexistuje, tak v tu chvíli začnou firmy mít větší marže zisku a je to na úkor občanů, je to na úkor dynamiky, ekonomiky, má to silně negativní následky. A proto je důležité, aby prostě země, kde ta vláda se snaží působit v zájmu občanů, aby opravdu vytvořila prostředí, kde trh, který může ztrácet konkurenceschopnost, tu konkurenceschopnost znovu získal. A v tom ta regulace je strašně důležitá, a to je důvod, proč jeden z velkých důvodů, proč učíme ekonomii na všech úrovních a především na té doktorantské. A ti nejlepší z těchto lidí potom působí právě v regulačních orgánech zemí, aby zajišťovali co nejvíce možné konkurence. Takže to je takový ten první jako koncepční bod, který je strašně důležitý. A jak teoretické, tak i praktické práce ukazují, že je potřeba přinejméně 4 firem v daném oboru, v daném průmyslu, aby nastala, pakliže není mezi nimi konkurence, pakliže se nedohadují, aby nastalo konkurenční prostředí, které opravdu dává spotřebitelům, občanům všechny ty výhody a nedává je výrobcům. Samozřejmě, jakože je koluze, jestliže tyto firmy se spolu nějak dohadují, tak v tu chvíli to neexistuje. To znamená, začíná působit jako to by ta jedna firma a mají velkou konkurenční sílu. Z toho důvodu jsou velké tresty ve většině zemí za to, jestliže dochází k tichým dohodám anebo i otevřeným dohodám. A to je důležité, že ten prostě stát to bere tak vážně, že všichni manažeři jsou si vědomi a vlastníci, že jestliže se budou dohadovat o cenách a budou se snažit snížit konkurenci ve svém prostředí, takže jsou za to tvrdě trestáni. A to jsou prostě dlouhá léta v žaláři a tak dále. V zemích, kde tato tradice neexistuje, nebo kde ty konkurenční
úřad pro konkurenci není dostatečně silný, tak tam samozřejmě je jako velký problém. Tak teďka bych naznačil, co se děje ve světě a u nás samozřejmě, jak už Marek Hilšer naznačil, jsme na tom, aspoň podle různých měření, hůř než v jiných zemích, tak bych naznačil, co se stalo. Tak vidíme, že v poslední době se zvyšuje právě koncentrace na trzích, že se zvyšuje monopolní síla, je vidět, že marže zisku rostou a vytvářejí se takzvané dominantní firmy nebo klastry dominantních firm. A tyto získávají větší a větší zisk na úkor menších firm. A menší firmy jsou strašně důležité pro vytváření konkurence, takže na úkor menších firm a na úkor spotřebitelů, to znamená jednotlivců, lidí. A ty větší firmy v tom konkurenčním prostředí dominují ty menší firmy, zatlačují je a též nechávají méně přidané hodnoty pro zaměstnance, pro lidi, kteří pracují. Jo. Takže když se podíváme na rozložení, kolik vlastně celkový HDP, což znamená přidaná hodnota celé ekonomiky, kolik jde lidem a kolik jde firmám, tak postupně jde víc a víc firmám, které mají toto monopolní sílu. Co vidíme taktéž, že se vytvářejí takzvané superstar firmy, podniky. To jsou ty úplně největší, které dominují a pak, když jsou, mají příležitost dominovat, tak mají tedy nejhorší výsledky pro celkovou ekonomiku. Snižují vlastně podíl výroby, to HDP, přidané hodnoty, která jde lidem, která jde zaměstnancům. A snižuje se taky růst mezd. Takže když se na to podíváme, tak v mnoha ekonomikách, a u nás to vidíme velice silně, růst mezd zaostává za tím růstem zisku. Čili když si vezmeme HDP jako koláč, tak prostě ta část, která jde lidem, se zmenšuje a zmenšuje a ta, co jde firmám, se zvětšuje a zvětšuje. Zároveň vidíme, že se snižuje dynamika ekonomiky. Že ten business dynamism, jak se tomu říká, se snižuje. Že se snižuje kompetitivní tlak, konkurenční tlak, který je strašně důležitý v ekonomice. A zároveň se snižuje růst nových firm. Takže co vidíme ve světě a je, že počet nových firm, který se sleduje jako velice pečlivě, že se postupně snižuje. Takže vlastně vidíme takovou větší stagnaci, velké firmy zůstávají a získávají víc a víc. To znamená samozřejmě, že menší diverzita v ekonomice, diverzita je důležitá, a menší inovace, menší. No. Na makroekonomické úrovni, když se na to podíváme, tak vidíme, že dlouhodobě dochází ke snižování úrokových, reálných úrokových sazeb, to znamená úrokové sazby, které berou v potaz inflaci. Jo. Tak tam dlouhodobě se snižuje, teď snižují to úrokové sazby a to dává potom zase velkou výhodu podnikům, které z toho získávají mnohem větší zisky. A když se podíváme, odkud pochází vlastně úspory, tak je to méně a méně od lidí, protože jejich mzdy nerostou tak rychle jako ekonomiky. A víc je to vlastně zisk podniků, které potom investují a investují tam, kam oni to požadují jako nejdůležitější. Čili v tomto smyslu je opravdu důležité, aby regulace ekonomiky, že ten trh je výborný, pakliže je konkurenční, ale jelikož není dobrý v případě, kdy není konkurenční, tak je strašně důležité, aby opravdu stát zasahoval tam, kde je potřeba a aby tu ekonomiku reguloval. A takový dobrý příměr, já když jsem byl poradcem prezidenta Havla, což bylo výborné období v 90. letech, tak tehdy jsme zakládali tržní hospodářství, bylo tehdy ještě nebylo jasné, jak to má fungovat a tak dále. Tak jsem přišel takový příměr, který ho nakonec motivoval, že se stal zastáncem tržního prostředí. A jsem říkal, že ten trh je jako dravá řeka. Jo, když se snažíte jít proti ní, tak se vyčerpáte. A to byl plánovací systém, který bohužel se snažil nahradit trh a nebyl schopen to nahradit perfektně. No a když tu řeku využijete, tak má obrovskou sílu. Ta hydroenergie je prostě velká, dá se využít, tak je to dobré využít ten trh přesně jako tu řeku. No, ta řeka potom jako
plyne dál a sem tam se dostane ze svého koryta a zaplaví vesnice a tam je potřeba ji usměrnit, aby opravdu jako měla ten efekt, který je pozitivní. A je to jako tržní hospodářství. Prostě pokud má tu sílu a dá se využít, tak je to perfektní, ale je to konkurenční prostředí. Ale jakmile začne prostě mít ty negativní efekty, které jdou z toho právě, že ta obrazně řeka nebo to prostředí není konkurenční, tak ten efekt je velice negativní a může být destruktivní. Ještě bych dodal jednu statistiku, která je tady důležitá, že když se na to podíváme, tak často se říká, že naše ekonomika dostihuje západní ekonomiky, že už teďka třeba HDP je téměř, řekněme, na 70% některých těch západních ekonomik a tak dále. A to je pravda. Ale pak je otázka, proč mzdy jsou stále někde mezi, řekněme, 30 a 50%, řekněme 40% německých mest nebo rakouských mest, jo? Když teda vyrábíme to, co je, má hodnotu 70%, řekněme, na osobu. A ta odpověď je, že jsou tady obrovské marže zisku, jo? Že vlastně to, co jde lidem, zaměstnancům, pracujícím, je poměrně malá část a že velká část vlastně zůstává u vlastníků kapitálu, ti, kteří investují, ti, kteří berou zisk. A to je důležité si uvědomit, že to musíme měřit nejenom, jaká je ta hodnota výroby, ale kolik jde komu. A myslím si, že u nás je to zvlášť trh zamyšlení, protože jsme jediná země vlastně ve střední východní Evropě, která před druhou světovou válkou a po druhé světové válce měla mzdy a platy stejné jako v Německu a v Rakousku řádově. Čili jestliže po 35 letech, po více než třetině století, jsme stáli na 40%, i když teda, jak statistiky ukazují, vyrábíme mnohem větší hodnoty, no tak je to zpátky k tomu, jaké je to rozdělení a proč to tržní prostředí, které existuje a které bychom měli velice dobře regulovat, dává možnost takovéhoto výsledku. Ještě bych se tedy, jestli mám ještě trošku času, bych se rád s vámi podělil o jednu studii, kterou děláme a na které pracujeme a máme první výsledky z ní. A sice jsme si řekli, objevuje se velký počet miliardářů ve světě a roste velmi rychle. A když jsem byl studentem, tak jsme se učili v sociologii, že už období miliardářů že skončilo, to bylo přelom 19. a 20. století a že ekonomiky ve světě už jsou celkem stagnantní a není možné, aby se objevili noví miliardáři. No a potom po několika desetiletích sledujete svoje spolužáky, kteří jsou miliardáři, takže chápete, že jako ta výuka nebyla úplně na místě, aspoň ne teda směrem do budoucna. No a tak jsme se rozhodli, že se podíváme, jestli země, které mají více majetku v rukou miliardářů, jestli rostou rychleji nebo pomaleji, jestli jsou ekonomicky dynamičtější nebo méně dynamičtí, protože toto jsou, jak se říká, lidé, kteří jsou nějakým způsobem, že jo, vynikající. No a tak jsou modely, které jsme použili a ještě zlepšili v té výzkumné práci, kdy se určuje, jak rychle rostou ekonomiky a my jsme do toho modelu vložili vlastně to, že můžeme vidět, jestli miliardáři hrají velkou roli nebo malou roli. No a zjistili jsme pomocí těch statistických ekonometrických měření, že země, ten hlavní výsledek je, že země, které mají více majetku v rukou miliardářů, že rostou pomaleji než ty, které mají méně. Vzáno v potaz, jaké jsou jiné faktory, které určují tempo růstu. Takže to byl jako zajímavá první výsledek a říkali jsme si, co to vlastně generuje, co to způsobuje. A rozdělili jsme ty miliardáře do dvou kategorií. Jedni ti, kteří sami jako vytvořili tu hodnotu a prostě vytvořili to bohatství, Bill Gates, Zuckerberg, prostě lidi tohoto typu. A potom ti, kteří vlastně to dokázali tím, že byli napojeni na politiky. Ať už to byli Suhartovi, Cronies, ať už to byli teda Jelcinovi, že jo, miliardáři. No a když jsme je takto rozdělili, tak jsme zjistili, že vlastně ten negativní efekt na ekonomický růst je právě na základě těch, kteří teda získali ten počáteční odpych, ten počáteční majetek díky politickým konekcím.
A ti ostatní mají vliv, který není negativní, on není ani moc pozitivní, jak to měříme, ale rozhodně jako není negativní. Takže ten výsledek vlastně naznačuje, že zase to prostředí, i ve kterém se vytvoří ten miliardář, který se vytvoří ten jejich majetek, je velice důležitý. A jestliže to není v konkurenčním prostředí, tak ta inovace a všechny ty pozitivní výsledky vlastně nevidíme a vidíme naopak ty negativní výsledky, že tyto země rostou pomaleji a mají menší blahobyt, než by měly, kdyby ten majetek nebyl v rukou, koncentrovaný v rukou oligarchů. Takže to bych řekl je tak nějak úvodem, co jsem chtěl nastínit pro diskuzi, protože si myslím, že je to velice důležitá tematika. Je to něco, co má obrovský vliv na blahobyt občanů, na životní standard. A vidíme, že jak ve světě celkově, tak u nás se velice vyvíjí ta situace směrem, který bohužel je negativní a je potřeba se v tom začít orientovat a začít postupovat směrem, který toto zmírní, pakže to úplně nebude schopen eliminovat. Děkuji za pozornost. Pane profesore, děkuji za váš úvodní projev. Máme ještě chvilku času, protože jsme začali dřív. A já bych vás poprosila, máme tady potom další příspěvky, které se budou věnovat roli dohledových institucí v tom českém kontextu. Některé asi myslím velmi podrobně. Přesto mohl byste říct, popsat v obecné rovině ta opatření, která jsou dobrá, která fungují, která by se hodila pro české prostředí, třeba na základě znalosti ekonomik, které fungují podobným způsobem, takové ty posttransformační ekonomiky našeho regionu. Ano, tak ten dozor nad tržním prostředím je strašně důležitý, takže první samozřejmě je, že tyto úřady a instituce monitorují situaci na trhu, monitorují, jak velké jsou zisky, jak jsou generovány, do jaké míry opravdu existuje konkurenční prostředí, mají sílu a schopnost zamezit například akvizicím, fúzím podniků, mají schopnost v extrémním případě velký podnik rozbít, to znamená rozčlenit, nařídit rozčlenění. To se stalo v Americe například, kdy telefonní společnost AT&T byla rozdělena do několika společností právě z toho důvodu, aby nastalo větší konkurenční prostředí. Takže v vyspělých ekonomikách s demokratickým teda řízením opravdu tyto instituce mají obrovskou sílu. Mají sílu ve smyslu, že dokáží sledovat situaci, dokáží preventivně působit, aby nedošlo k větší koncentraci. A mají schopnost i kurativní ve smyslu, že jsou schopni zasáhnout tam, kde vidí, že to konkurenční prostředí neexistuje. Jsou samozřejmě místa, kde je výhodné z ekonomického hlediska, aby existoval jenom jeden podnik. Jestliže existují výhody z rozsahu, tak je lepší, aby ten rozsah byl velký, aby jeden podnik opravdu byl velký, ale v tom případě je ten podnik silně regulovaný. V tom případě regulační úřad sleduje podnik a sleduje, jaké jsou náklady. Ty se snaží samozřejmě držet co nejvíce, co nejnižší a potom dává jenom určitou marži zisku. Takže podniku povolí, aby například měli 15% marži zisku a ne víc. Jo, takže v tom případě prostě určuje, že ta cena, kterou jednotlivci, občané, spotřebitelé mají, že není vyšší než něco, co je uměřené tomu, jaký by měla být návratnost na investice, kapitálové investice. Takže ta odpověď je, ano, je to celá plejáda prostě opatření, která existují a je to přijato demokraticky v tom smyslu, že všichni chápají, že ten trh má obrovské výhody, pakliže je konkurenční, a obrovské nevýhody, pakliže není. A ještě bych k tomu dodal jednu věc pro doplnění. A trh je slepý vůči rozvrstvení příjmu a bohatství. To znamená, on má třeba výhody v tom, jak alokuje zdroje a tak dále, ale víceméně
je to za daného rozvrstvení a to rozvrstvení ještě zhoršuje v tom smyslu, že kdybychom všichni byli úplně identičtí a ve svých schopnostech, talentech a tak dále, a ráno jsme vyšli do tržního prostředí a večer se vrátili, tak někteří z nás budou bohatí, někteří budou chudí. Jo, bude to záviset na tom, na kterém rohu koho potkáme, jaké příležitosti se naskytnou. Takže ten trh vlastně nespůsobuje toto nějakým způsobem, který je úmyslný, ale de facto, když se nechá jako úplně mimovolně, aby působil, tak vede k rozvrstvení příjmu a bohatství, které není egalitární. A samozřejmě něco z toho je důležité, aby to fungovalo, podněty pro lidi a jednotlivce, aby inovovali, aby se snažili, aby podstupovali riziko a tak dále. No ale něco z toho může být tak extrémní, že většina demokratických společností si během desetiletí a století vyvinula systém, kdy má progresivní zdanění, aby právě ta nerovnost nedosahovala přílišných rozměrů. Já teda zneužiju tady své role a já bych se chtěl zeptat ještě k tomu číslu, které vyšlo v tom časopisu The Economist, minulý rok, jestli tato hodnocení dávají smysl, jestli jsou podložená nějakou jako důvěryhodnou metrou, protože když se český občan podívá na to, že jsme někde druzí, samozřejmě třeba říci, že v tom žebříčku se nevyskytují všechny země, jenom tedy některé, tak jestli to je nějak jako opodstatněné, podložené a jestli se proti tomu máme bouřit, nebo naopak se nad tím jako vážně zamyslet. Tedy Česká republika na druhém místě za Ruskem, vlastně v první desítce zemí, které jsou jako třeba Mexiko, Malajzie, teď už si nespomínám přesně ještě které, ale vlastně první demokratická země v tom žebříčku, evropská je Švýcarsko někde na 11. nebo 12. místě, myslím. A tak co si z toho máme vlastně jako odnést? Jestli byste byl ochoten to nějak komentovat? Tak musím předeslat, že neznám do detailu tu studii, jak byla dělána a tak dále, takže to bych přenechal, možná jsou tady další účastníci, kteří si k tomu mohou vyjádřit, ale The Economist většinou je velice solidní, takže bych očekával, že ty podklady tam jsou. Samozřejmě je to měření něčeho, co je složitý fenomén, takže v tom smyslu to není jednoduché to uchopit. Na druhou stranu řádově, jestliže jsme opravdu na druhém místě, a nebo v první desítce, to už nevadí, jestli jsme druhý, třetí nebo čtvrtí, tak to znamená, že opravdu je tady problém, že nedostatečně opravdu tyto věci sledujeme a reagujeme na ně a je to něco, co musíme vzít vážně v potaz a myslím, že bychom si měli udělat velice důležitou podkladovou studii sami, abychom zjistili, do jaké míry to, co vlastně navrhují analytici, které The Economist citoval, do jaké míry to opravdu je něco, co je vážné. A jak jsem už naznačoval ve svém příspěvku, jestliže je to něco, co opravdu existuje, tak to má velký distorzní efekt na chod naší ekonomiky a na bohatství, které jako občané vlastně s ní získáváme. A to jsem zpátky u toho, proč teda ty mzdy a platy jsou pořád na přibližně 40% úrovni našich sousedů, západních sousedů. Tak ještě poslední otázka, pane profesore, ta celá věc má kromě toho ekonomického rozměru také rozměr politický. Řekl jste několikrát, že trh může fungovat jenom v případě, že jsou nastavena pravidla, která se vymáhají a která se vymáhají tvrdě a důsledně. Přesto v České republice přetrvává v celém tom polistopadovém období dojem, že vznikající nerovnosti, které se v poslední době velice prohlubují, jsou jaksi odrazem jako zásluh, které lidé mají na svém bohatství a že vlastně regulace je z principu špatná, protože my jsme přece provedli teda tu změnu v listopadu 89, abychom se zbavili toho centrálního řízení, které se zřejmě mnoha lidem asociuje s regulací. Můžete, protože jste byl přítomen, sledoval jste, byl jste poradcem prezidenta Havla a konec konců je to i vaše profesní zaměření.
ty ekonomické transformace. Můžete i na tu, po té stránce politické to komentovat, jak vy jste to viděl? Ano, já myslím, že já jsem to ano, hodně sledoval, byl jsem tady během 90. let, působil jsem jako poradce a řada z nás, myslím, tehdy velice silně argumentovala, že zavedení tržního systému jako takového není dostatečné, že ten systém, jak jsem naznačil v začátku už svého příspěvku, pakliže je silně konkurenční, tak je to výborné, pakliže není konkurenční a existují tam monopolní síly, tak má dosti negativní efekty a v extrémním případě není ani tak dobrý jako centrální plánování, ale centrální plánování, jak jsme zjistili, samozřejmě během dlouhých desetiletí prostě má velké problémy, takže je správné ho nahradit tím tržním systémem, ale tržním systémem s dohledem a s regulací tam, kde je potřeba, aby opravdu ten systém měl ty nejlepší prvky, které sám prostě má, pakliže je doplněn dobrou regulací. Takže ta regulace je opravdu potřebná a pakliže vlády toto podceňují a nejsou ochotny do toho investovat silně, to znamená prostředky, aby instituce opravdu fungovaly, aby byl postih, a to slovo postih je strašně důležité, jo, tak potom ten výsledek je takový, který prostě je někde mezi tím, co by měl být a tím, co by bylo to nejhorší. Takže to si musíme říct, není to špatný výsledek, ale je to výsledek, který není tak dobrý, jak by mohl být. A v tom smyslu jako politici nesou velkou zodpovědnost, protože jsou to oni, kteří vlastně mají tu regulaci na starosti a volíme je z toho důvodu, aby vlastně tu tržní ekonomiku co nejlépe usměrňovali a potom ty výsledky jsou samozřejmě pro obyvatele pozitivní a jinak nejsou pozitivní. Takže v tom smyslu je to politická zodpovědnost, která je na místě a musíme si uvědomit, že jsme tady měli vlády jak nalevo, tak napravo od středu a není to jenom jeden typ vlád, který prostě tento problém by měl brát potaz a měl se mu postavit. Takže je to něco, co je dokonce, bych řekl, tak jako šířeji systémově problematické.